Vítám vás u dnešního cvičení po náročném dni. Můžete si ho v ideálním případě zacvičit po práci, v odpoledních nebo večerních hodinách, ale může se hodit taky jako ranní cvičení. Na začátek se posaďte do sedu na patách nebo jakéhokoliv jiného příjemného sedu. Zavřete si oči a zaměřte svou pozornost na dech. Vnímejte svůj nádech i výdech. Nesnažte se dech nějak ovlivnit, změnit. Jen vnímejte jeho průběh. Vnímejte, kam proudí nádech a odkud vychází výdech. Nyní si obě ruce přiložte na oblast srdce. Jednu dlaň přes druhou, oči nechejte stále zavřené. A jenom vnímejte to, jak se váš hrudník pod dlaněmi zvedá a klesá. S každým nádechem se zvedá a s výdechem klesá. Můžete cítit svůj dech, jeho klid, a jakousi jistotu, kterou v něm můžeme najít. Pomalu si ruce vraťte podél těla, otevřete oči a krátce rozhýbáme naši páteř. Hlubší nádech a s výdechem ruce sjedou na kolena. Hlava se ohne, celá záda jsou ohnutá a s nádechem zpátky nahoru, pohled vzhůru, záda se prohnou a s dalším výdechem záda opět zakulatíte, ruce jdou na kolena. Nádech do prohnutí, výdech do předklonu, uvolnit hlavu, záda, ramena. Nádech prohnout, pohled ke stropu. S výdechem do předklonu v sedě a s nádechem do jakéhosi prohnutí. A povolíte zpátky do středu. Přejdeme k dalšímu cviku. Protažení, uvolnění ramen, s nádechem ruce vzhůru do zapažení až za tělo. Výdech, ruce do zádu. Nádech, ruce nad hlavu až za osu těla, pohled vzhůru. A výdech, ruce do podél těla, do zapažení, pohled vpřed. Nádech, ruce vzhůru. Výdech, ruce podél těla, do zapažení. Nádech, vzhůru ruce. A výdech, paže za sebe. Ještě nádech, ruce vzhůru, pohled vpřed. Výdech, ruce podél těla za sebe. A uvolníte, povolíte ruce podél těla. Lehce zakroužíme rameny směrem dozadu. Ve všech polohách se snažíte najít maximální rozsah. A tímto uvolnit nejen ramena, ale i lopatky a hrudník, hrudní páteř. Vystřídáme směr. Ramena vpřed, několikrát zakroužit rameny. Výborně. Zase hledáte největší možný rozsah, povolíte a následně vytřepeme ruce, uvolníme, uvolnit veškeré napětí. Vytřást nejenom ruce zápěstí, ale i celé paže, úplně uvolnit ruce, nechat odejít napětí z celého dne pryč. Uvolníme, uvolníme, uvolníme a zastavit. Pomalu ze sedu, z kleku nebo z jakéhokoliv jiného sedu přejdeme na všechny čtyři. Dlaně přiložíte pod ramena, kolena jsou pod kyčlemi, přibližně na šířku pánve. S nádechem prohnete záda, pohled vpřed a výdech do zakulacení, uvolnit hlavu.
S každým dalším nádechem prohnete svá záda a s výdechem vyhrbíte. Nyní si již můžete pokračovat ve svém vlastním tempu, v tempu vašeho vlastního dechu. Střídáte obě polohy. Snažíte se takto procvičit svou páteř, záda. Po celém dni, kdy můžeme cítit jakousi tuhost, uvolňujeme naše svaly, naši páteř. Snižuje se tak napětí v těchto oblastech. Výborně, zastavíme uprostřed a pomalu ruce dojdou na začátek vaší podložky a hlavu si položíte, opřete čelem na zem. Celá předloktí jsou na zemi a vy tuto polohu jenom prodýchejte. Nechte působit váhu svého vlastního těla spolu s gravitací. S každým výdechem můžete cítit, jak se v této poloze více a více uvolňujete. S každým dalším výdechem vaše tělo jakoby taje, uvolňuje se. Odchází napětí po celém dni. Výborně. Z této polohy pomaličku přejděte zpátky na všechny čtyři. A z polohy na všech čtyřech přejdeme do lehu na břiše. Nohy jsou mírně od sebe. Lokty položte pod ramena. Předloktí i dlaně se opírají o zem. Jenom krátce setrváme v této poloze nízké kobry. Opět s každým výdechem. Nechte své tělo uvolnit, jakoby stěžknout. A jenom prodýchejte tuto polohu. Pomalu se vraťte zpátky na břicho, ruce ale zůstávají přibližně ve stejné poloze. A do polohy nízké kobry se vrátíme ještě jednou. Zvedneme tak svůj hrudník, hlavu od podložky. S každým výdechem cítíme uvolnění našich zad. Všímáme si toho, aby svaly na našich zádech, na našich jíždích i nohou byly uvolněné. Pomalu se vrátíte zpátky na břicho. A tentokrát si ruce položíte pod ramena. A na rukách se zvednete do vysoké kobry. Záda hýždě uvolněné. Pohled vpřed. Ještě jeden nádech a výdech. A poté se vracíme zpátky do lehu na břicho, na podložku. Ruce si necháme pod rameny, opřeme se od nich. Přejdeme do relaxační polohy dítěte. Sedu na patách, čelo se opírá o podložku. Dlaně jsou spojeny prsty nad hlavou. V této poloze jenom krátce setrváme. Naši pozornost zaměříme opět k našemu dechu a do našeho těla. Vnímáme nádech i výdech. A celé naše tělo od rukou, hlavu, trup. I nohy. Vnímáme celé naše tělo spolu s dechem,
který je očistný a léčivý. Polohy dítěte, pomalu staňte nejprve na všechny čtyři, poté dolehu na břicho a z břicha se přetočíme na záda. Nohy si nechte pokrčené, chodidla jsou opřené o zem. Najděte si příjemnou uvolněnou polohu. Krátce se zastavíme, jenom vnímáme uvolnění našeho těla po předešlém cvičení. A nyní přejdeme k uvolnění kyčlí. Oběma rukama přitáhnete pravé koleno směrem k hrudníku. Ruce pomáhají dojít koleni, kam až nejdál to jde. Následně můžete uvolnit koleno mírně od sebe, ale ruce zůstávají na koleni a zpátky nohu přitáhnout k sobě. Ještě jednou lehce uvolnit, dlaně ale zůstávají na koleni. A poté se vracíte zpátky směrem k hrudníku. Jednoduchým houpavým pohybem tak můžete uvolnit kyčel. Nyní si přiložte obě ruce ze zadní strany stehna a propněte koleno, jak nejvíce to jde, tak, abyste cítili lehký tah na zadní straně stehna. V této poloze můžete ještě zakroužit kotníkem na jednu stranu a poté vystřídat i tento krouživý pohyb na stranu druhou. Nohu pomalu pokrčte a vraťte zpátky na podložku a vystřídáme strany. Obě ruce chytnou levé koleno a přitahují ho co nejblíže k hrudníku. Ruce můžete lehce uvolnit, zůstávají ale stále na koleni a potom jakýmsi houpovým pohybem koleno přiblížit zpátky k hrudníku. Ještě jednou uvolnit a zpět nohu přitáhnout směrem k sobě. Obě ruce nyní přiložíte ze zadní strany levého stehna a opět se snažíte propnout levou nohu v koleni, jak jen můžete, tak abyste protáhli zadní stranu stehna. V této poloze můžeme přidat i jemné kroužení kotníky na jednu stranu a poté i na druhou. Z polohy uvolněte, koleno pokrčte, chodidlo vraťte zpátky na podložku. A nyní paže rozprostřete. Podél těla, dlaněmi vzhůru, chodidla jdou asi na šířku podložky. A kolena nechte spadnout k jedné straně, hlavou točte na druhou. A krátce jenom nechte své tělo opět i v této poloze uvolnit. S nádechem vracíte nohy, hlavu doprostřed a pomalu přetáčíte na druhou stranu. Kolena se vždy uklání na jednu stranu, hlava se otáčí na druhou. S příštím nádechem zvedáte kolena. Chodidla přiblížíte k sobě. Ruce si přiložíte na břicho a kolena jen necháte spadnout svou vlastní vahou do stran.
Svůj dech můžete vnímat v oblasti pod dlaněmi. V oblasti kyčlí můžete vnímat uvolnění, relaxaci. Z této polohy již pomalu přijdeme k závěrečné relaxaci. Ruce si položte podél těla, dlaněmi vzhůru. A nohy natáhněte na podložku, mírně od sebe. Špičky nechte spadnout směrem ven. A jestli v tuto chvíli ještě nemáte zavřené oči, tak si je můžete zavřít. Na závěr dnešního cvičení vás provedu krátkou relaxací. Zaměřte svou pozornost do oblasti chodidel, kotníku. Vnímejte také svá lítka, kolena, stehna, jíždě a dotyk všech těchto částí s podložkou. Vnímejte také své břicho, hrudník, záda a i ta místa, která se dotýkají podložky. Svou pozornost přesuneme také na ruce, předloktí, paže, ramena, obličej i hlavu. Můžete vnímat své tělo uvolněné, lehké, klidné. Každý nádech je očistný. Každý nádech uvolňuje vaše tělo ještě o něco více. Této krátké relaxace se opět vrátíme do místnosti, kde cvičíme. Lehce zahýbejte prsty u rukou, prsty u nohou. A začněte třít dlaně o sebe. Poté si je přiložte na oblast břicha. Prociťte teplo, které pod rukama vzniká. Ještě jednou. Začněte třít dlaně o sebe, až budete cítit, že jsou teplé. Přiložte své dlaně do oblasti srdce. A naposledy ještě jednou začněte třít dlaně o sebe. A až v nich ucítíte teplo, přiložte si je přes své oči. Oči si můžete pomalu do svých dlaní otevřít. Ruce dát zpátky podél těla a až se budete cítit přes bok nebo jakýmkoliv vám příjemným způsobem, můžete pomalu vstát. Já vám děkuji za dnešní cvičení, za to, že jsme si společně dopřáli ten čas pro sebe, pro naše tělo, pro uvolnění. A pro tuto chvíli se už s vámi rozloučím. Přeji krásný zbytek dne a brzy zase na viděnou.